Marešál, TOP 09. Já bych se chtěl nejprve pozastavit na takovou tu mystifikací, která tady pramení od husitů za mnou. Problém, kde bere tu jistotu, že se má počet obyvatel zvýšit o 50%? Teď to je přece naprostý blábol. Pokud si to přečtete řádně, je to jakási demografická prognóza. Je to odhad, kolik by se sem možná mohlo vejít. Ale proba, snad nikdo z nás, teda já určitě nevěřím tomu, že se sem vejde o 50% obyvatel. Teda já osobně tomu nevěřím. Je to pouze prognóza. V 80. letech byla prognóza, že mobily nenahradí pevnou linku. No, taky tak to prognóza nevyšla. Tak prosím vás, neblbněme aspoň s tím údajem, že je hrozně matoucí a velice snadno a lehce zneužitelný. No a nyní normálně řádně mám návrh usnesení. A to usnesení zní, týká se to areálu z Šekmělíčovu do odstavce 21, přidat písmeno I, východní část areálu z Šekmělíčovu změnit na zastavitelnou transformační plochu rekreační. Řeknu upřímně, nebudu zastírat, jde o výstavbu do hlavního sportu. To vše. Tak, technická inženýr Štoler. Štoler, hnutí programu 11, já bych si dovolil doplnit pana Mareše. Je to napsaný v SEJE, pokud byste měl chuť, tak byste se to tam dočet. A pokud jako předseda výboru pro územní rozvoj byste měl nastudovaný připravovaný metropolitní plán, tak byste viděl, že všechny atributy tohoto panem Koutským připravovaného metropolitního plánu vedou k tomu, aby se to mohlo, to zastavění a ty obyvatele zvýšit, tuším, o těch 50 tisíc míst a řádově o nějakých 15 tisíc kancelářských židlí navíc. To všechno je napsané v té SEJE. Takže, pane Mareši, jako předseda výboru pro územní rozvoj, tohleto byste měl mít zmáklý. A neptat se na to a neříkat, že něčím strašíme, protože to jsou fakta, které jsou písemně doložitelné. Děkuji. Inženýr Kulhavek, technická čistická. Opravuji pana Štulera, není to 15 000 kancelářských židlí, ale 42 000 kancelářských židlí a cca 40 000 obyvatel. A možná, že se vám to, pane Mareši, nezdá, možná si myslíte, že to je prognóza, ale připomínám, že ten územní plán se schválí, tak z hlediska stavebnictví je vlastně na roveň zákona, je to závazný dokument a ten metropolitní plán je nastaven na určité kapacity a ty budou závazné. Podle toho se počítá kapacita komunikací, když si někdo nechává dnes pracovat nějakou třeba rozptylovou studii, hlukovou studii, tak se vyhodnocuje výhledový stav naplnění územního plánu. A právě to naplnění územního plánu v tomto případě v roce 2050 je na zahuštění jižního města o 50% navíc. Takže je to tam napsáno a možná je to prognóza, ale možná se to také může stát naší noční můrou. Děkuji, technická paní doktorka Zelenková. Já souhlasím s panem inženýrem Kulhánkem. To územní plán se stane závazným, to znamená, bude se naplňovat na tu kapacitu. A těší mě, že když tam kolega to považuje za nadsazený, to znamená, nechápu, proč teda to nekomentovali v tom územním plánu. Je to opravdu nebezpečný, protože jako s tím souvisí spousta věcí, kapacita silnic, dopady na zeleň a ten udržitelný život tady bude neudržitelný, bude obtížně udržitelný, ale bohužel my o tom rozhodujeme dneska. A ty lidi, kteří ponesou následky toho našeho rozhodnutí, tak už tady potom prostě na se to nebude týkat. Takže je to opravdu zranitelný a ten územní plán je závazný a slouží pro územní rozhodování. A mě by stejně strašně zajímalo, jak se podle tohoto územního plánu, který je tak strašně vážný, bude opravdu rozhodovat na území tý výkonu státní správy. To není strategický dokument, ten už máme a tenhle se s tím kryje. Je to závazný a bude to závazný a bude to naplňovat. Tak, děkuji, technická či faktická inženýr Kos. Kos, hnutí programu 11. Já jsem strašně rád, že se pan Mareš odkoupal. Tady všichni občani můžou vidět, komu ty připomínky v městské části mají sloužit.
tady mají sloužit Hammersportu a proč si nechce nechat hnutím pro Prahu 11 radnice do těch připomínek sáhnout? Není tam velké množství dalších a dalších úlitev pro developery a proto prostě připomínky hnutí pro Prahu 11 nemůžou být připuštěny. Proto nemůže být připuštěna diskuze. Ono to začíná zapadat velice dobře do sebe a pan Mareš jako předseda výboru pro územní rozvoj navíc tady ukázal totální neznalost, že stejně jako pan Urbánek viděl ten metropolitní plán zřejmě někde z rychlíku nebo se na něj díval oknem do místnosti nebo něco podobného, protože absolutně neví, která bije. A korunoval to svým pozměňovacím návrhem, který má otevřít pozemek pro developera, investora, jakéhosi megalomanského sportovního záměru. Takže o to tady TOP 09 a ostatním stranám koalice zřejmě jde. Inženýr Stuller, technická. Stuller, já bych ještě chtěl jednou zareagovat na pana Mareše doplňující poznámkou. Vzpomínám si na rok, na podzim roku 2011, kdy váš developerský Führer a duševní vůdce Urbánek navrhoval navýšení stávajícího územního plánu o 2 stupně na Opatově, aby vyhovělo přání developera, aby tam mohl stavět řádově o 20 000 až 30 000 metrů čtverečních hrubých podlažních ploch navíc. Naštěstí to jeho tehdejší soukmenovci z ODS technicky nezvládli, bylo to udělení v rozporu s územním plánem, v rozporu se stavebním zákonem a soud tohleto navýšení shodil nedávno, rok a půl zpátky, ze stolu. Tak to je, pane Mareši, to, čeho my se bojíme, že pak přijdou a bude se schvalovat, protože developer nikdy nechce střední cestu. On chce vždycky maximum a vy mu ho tady v tom připraveném metropolitním plánu schválíte. Tak, do řádné diskuze magister Mlinský, prosím.